Tak, dobré ráno, dopoledne. Jsem rád, že vás vidím v novém školním roce. V té dnešní přednášce, protože jste teď v kurzu Lokomoce, tak si budeme povídat o nějakých, řekněme, biochemických nebo buněčně biologických aspektech funkce svalu, převážně kosterního svalu. Určitě můžu trošičku víc nahlas, a když se ještě všichni stiší, tak to bude úplně super, protože nebudu muset zas tak moc křičet. Ale kdybyste mě neslyšeli vzadu, tak, nebo aspoň ti z vás, kterým to vadí, že mě neslyšíte vzadu, tak když tak houkněte. Jo? Takže dneska budeme se bavit o svalu a kosti a budeme do dost velké míry stavět na tom, co jsme si spolu říkali loni, nebo i se všema ostatníma, co jste si říkali loni, a posuneme ty znalosti o svalu a kosti o něco dál. To znamená, u svalu se budeme převážně bavit o jeho energetickém metabolismu, a jak říkám, budeme se hlavně bavit o kosterním svalu. Takže budeme se bavit o hlavních energetických substrátech, jak je regulován ten metabolismus, jak se přepíná mezi jednotlivými substráty, a řekneme si trošku o tom, jak je regulován růst svalu, kosterního svalu. A v té části o kosti, to znamená ve druhé části přednášky, si řekneme hodně o taky vlastně o regulaci metabolismu kosti. Takže budeme si říkat, jak ty jednotlivé buněčné typy spolu komunikují a jak zajišťují, aby kost rostla, nebo naopak, aby se odbourávala. A ke každému, jak jednak ke svalu, tak i ke kosti, si potom ještě vždycky řekneme nějaké klinicko-biochemické markry, abychom dokázali zjistit, jestli je ten sval poškozený, nebo jestli kost roste a tak podobně. Takže to je plán pro dnešek. Než se ponoříme do toho energetického metabolismu svalu, který už jsme loni trošku naznačili, tak si zkusme vzpomenout, jak je kontrakce kosterního svalu řízena. Jakým způsobem je tedy spojen ten signál se samotnou kontrakcí? Co je tedy signálem pro kontrakci kosterního svalu? Dobře, vylití acetylcholin do synaptické štěrbiny. Je super, jak odpovídáte úplně přesně stejnými slovy, jako teďka, co jsem měl tu přednášku pro zahraniční, úplně přesně stejně. Dobře, té synaptické štěrbině říkáme, nebo tomu celému útvaru říkáme nerozvalová plotenka, protože to není jenom nějaká libovolná synapse, ale hodně specifická synapse. Tam se tedy vyleje acetylcholin z nervového zakončení. A co se děje potom? Otevřou se kanály, na ulici se otevřou kanály. Kanály pro vápníkový jonty se ještě tak úplně neotevřou. Dobře, kanály pro sodné jonty, a jaké kanály se otevřou? Když se vyleje ten acetylcholin. Výborně, nikotinové acetylcholinové receptory, které jsou zároveň tedy kanály nespecificky kationtové, ale zejména jimi budou protékat sodné jonty. Čili o jaké kanály se jedná obecně vzato? Ligandem řízené jontové kanály. Výborně. Takže nikotinové acetylcholinové receptory se otevřou, vpustí sodík, možná trochu vápníku dovnitř. Co se děje potom? Tak, dojde k depolarizaci membrány v místě té nervosvalové plotenky, nepochybně. A jaké vápníkové kanály se otevřou? Dobře, otevřou se zřejmě nějaké napěťově řízené vápníkové kanály. To je asi pravda. Ale my potřebujeme něco trošku jiného zatím ještě. Výborně, to je to, co nás zajímá hlavně. A proč je potřebujeme? K čemu potřebujeme ty napěťově řízené sodné kanály? Aby se to ještě víc depolarizovalo, respektive aby se ta depolarizace, která probíhá formou nějaké speciálního typu depolarizace, šířící se depolarizace, se jmenuje
akční potenciál, nebo tady tenhle ten typ, jmenuje akční potenciál, kam se ten akční potenciál potom svalovém vlákně šířil, tak potřebujeme napěťově řízené sodíkové kanály. Je to stejné jako u nervového vlákna, ty nám vlastně předávají a zesilují ten, tu depolarizaci tak, aby se opravdu šířila jako akční potenciál a nejenom jako nějaký difuzní potenciál. Dobře, tak šíří se depolarizace pomocí napěťově řízených sodíkových kanálů po sarkolemě. Pak už konečně přijdou ty dihydropyridinové receptory, což jsou ale doopravdy, když mají takový divný název, tak jsou to doopravdy, co za věc jsou dihydropyridinové receptory? Jsou to napěťově řízené vápníkové kanály, výborně, jsou v sarkolemě, změní svoji konformaci, otevřou se a co se stane potom? Ano, a když jste to ještě nebyl, tak jsme říkali, že se budeme bavit dneska hlavně o kosterním svalu. Tak v kosterním svalu? Kosterní sval vlastně mechanicky otevřou ty rianodinové receptory. Výborně. Jsou vlastně v tom, na té sarkolemě, bavíme se zejména teda o těch strukturách T-tubulů a těch triád, to znamená vedle, velmi blízko té sarkolemy uvnitř, jsou cisterny hladkového endoplazmatického retikula, nebo sarkoplazmatického retikula. A ten dihydropyridinový receptor, ten napěťově řízený vápníkový kanál na sarkolemě, je fyzicky spojen s rianodinovým receptorem, což je jiný, ne úplně napěťově řízený, ale je to jiný vápníkový kanál, který je teda na sarkoplazmatickém retiklu, jsou spojeny. Změna konformace dihydropyridinového změní konformaci rianodinového, ten se otevře a uvolní... vápenaté jonty z toho sarkoplazmického retikulu, kde je jich spousta, do cytoplazmy. Tak, co se děje pak? Tak, vápník, vápenaté jonty se naváží na troponin C a dojde ke změně konformace a... výborně, odsune se tropomyozín, který blokuje vazebná místa na aktínu, aby se mohla navázat hlavička myozínu. Tak. A co dál? Dobře, tak odčerpání vápníku k tomu dojde, ale to už je teda, to už jsme na konci toho svalového stahu, ale ještě se nic nestáhlo, ještě jsme zatím jenom posunuli ten tropomyozín a navázala se hlavička nebo hlavičky myozínu, no, tam není jedna, že jo, je jich tam spousta. Ta je navázaná na aktínu. Dobře, ano, k té hydrolýze teda už došlo asi jako předtím, ale dobře, řekněme, připojí se na aktín a dojde ke změně konformace a k posunutí, k tomu power stroke, to znamená k posunutí toho myozínu oproti aktínu. Čili to je to, co potom způsobí ten makroskopický stah, ale samozřejmě k tomu, abychom měli ten makroskopický stah svalu, tak těch malinkých posunů, těch hlaviček myozínu musí být prostě tisíce a tisíce. Jo, je to jasný, není to ta jedna, která udělá, která posune celou tu ruku, ale musí jich tam být spousta. Dobře, takže myozinové hlavičky kmitají při tom cyklu, který si všichni jistě dobře pamatujete, hydrolyzují ATP. A po nějaké době potřebujeme ten stah zastavit. Takže co musíme udělat, aby se stah zastavil, aby přestal se ten sval stahovat? Co se musí stát? Odčerpání vápenatých jontů zpátky do sarkoplazmatického retikula, to je pravda. Ale ten vápník se odčerpává pořád. Jo? Ta pumpa serka pořád toho odčerpává. I když ten stah pořád ještě běží, tak pořád odčerpává vápník. Takže to je pravda, to se stane, ale ještě to něco předpokládá. No? Výborně, čili musíme zastavit ten signál z toho nervu, degradaci acetylcholínu, tím, že se přestane vylévat. To způsobí, přes nějaké další děje, to způsobí, co se stane s membránou. Ta se repolarizuje postupně, jo. Uzavřou se ty napěťově řízené vápníkové kanály, jednak v sarkoplazmatické membráně, jednak v sarkoplazmatickém retikulu. To znamená, že se ten vápník, který se pořád pumpuje zpátky do toho sarkoplazmatického retikula, se přestane vylévat tou druhou stranou a tím pádem dojde k poklesu toho množství vápníku v cytoplazmě.
Troponin C změní svoji konformaci, tropomyozin C zase zasune, zablokuje ty vazebná místa a tím se ta kontrakce ukončí. Tak, tohle je opakování z loňska, jednak proto, abych vám ukázal, že ty věci, co jsme se učili loni společně, pořád předpokládáme, že je znáte a budeme se na ně, jednak se na ně budeme ptát u zkoušky a všude jinde, ale hlavně na nich budeme stavět, jo? Takže je dobré si je třeba, pokud je nemáte úplně v aktivní paměti, tak si je třeba občas zopakovat, protože to bude potřeba. Tak, mluvili jsme o ATP, které je potřeba k tomu kontrakčnímu cyklu. Jakým způsobem, a zase teď zůstaneme ještě u kosterního svalu, jakým způsobem se to ATP, odkud to ATP může přijít? Tak, z kreatin fosfátu. Loni jsme si to docela dobře popisovali, co ta kreatinkináza a ten kreatin fosfátový systém vlastně dělá. Je to tak, v podstatě všechno ATP pro tu kontrakci je reálně z kreatin fosfátu. Vzpomene si někdo z loňska, proč to tak je? Proč je tam ta mediace tím kreatin fosfátem? Proč to musí jít skrz kreatin fosfát? Proč to nejde přímo přes ATP? Teda ono to jde přímo přes ATP, ale to ATP, které se k tomu produkuje, vzniká z kreatin fosfátu. No? V podstatě ano. Já bych to řekl z druhé strany, já bych to řekl tak, že kdybychom nechali to ATP běžet normální difúzí z té mitochondrie nebo od někud jinud, kde se produkuje, kdybychom ho nechali jenom difundovat směrem k té myofibrile, tak i když oni jsou třeba kousíček od sebe, oni jsou pár stovek nebo desítek nanometrů třeba od sebe, tak ta difúze by způsobila, že v podstatě ta koncentrace ATP bude pořád klesat. Jo? Když máme difúzi náhodnou, tak ta koncentrace, čím dál jsme od toho zdroje, tak tím bude menší a menší koncentrace. A naopak tím, že se tam to ATP spotřebá, tak tam bude vyšší koncentrace ADP, která zase bude klesat směrem k té mitochondrii. Tam by se vytvořil gradient, kde potřebujeme ATP, tak bychom měli relativně málo ATP, a tam, kde nepotřebujeme ADP, bychom měli relativně hodně ADP. Prostě je to problém s difúzí. Difúze v buňce je obrovský problém a téměř nic, co je větší než řekněme molekula vody, v buňce nedokáže samo o sobě dobře difundovat. Všechny ty věci, ty difúze trvají strašně dlouho a ATP, který je obrovský, a ADP, který je obrovský, tak v podstatě nemůže v té buňce normálně vůbec jako difundovat. Není to možný. A proto tam máme ten kreatin-kreatin fosfátový systém, kde v podstatě ty jednotlivé molekuly té kreatinkinázy si předávají ne celý ten kreatin fosfát nebo ne celé to ADP, ale jenom tu fosfátovou skupinu si předávají z jednoho na druhý a tím pádem ta pseudodifúze může běžet mnohem rychleji a mnohem efektivněji, než kdybychom jenom to nechali jako difundovat. To je tedy smysl toho kreatin fosfátového systému. A tohle není jenom u kosterního svalu. Tohle mají buňky v sítnici, tohle mají neurony, tohle mají všechny buňky, protože, jak říkám, v cytoplazmě difúze v podstatě není možná. Prostě je tak pomalá, že ta buňka by vůbec nemohla existovat, kdyby spolíhala na difúzi. Už tam máme tady tyhle ty předávací systémy pro oxid uhličitý, pro NADH, pro všechno. Tam jsou nějaký předávací systémy. Dobře, takže tím jako nejbližším zdrojem ATP je teda kreatin fosfát. Přesně tak. Jak se nabije ten kreatin fosfátový systém? Jak se stane, že tam najednou kreatin fosfát a nejenom kreatin? Co je zdrojem těch takzvaně vysokoenergetických fosfátů u kreatin fosfátu? ATP. Samozřejmě, že ATP. Jo? Ten fosfát, na kreatin fosfátu musí přijít z ATP, ale v jiné části buňky. Jo? Takže my jsme tady u myofibrily, kde nám kreatin fosfát vytvoří ATP, který se hned spotřebuje v té kontrakci. Ale to ATP, který nabíjí ten kreatin fosfátový systém, přichází od někud jinud. A odkud může přijít? Z mitochondrie, nepochybně. Nebo? Z glykolýzy, výborně, to jsou asi ty dvě nejčastější možnosti. Jo? Takže buď z glykolýzy, anebo z mitochondrie. Dobře, tak tím se dostáváme teďka k těm energetickým substrátům. To znamená, jaké substráty, skrze jaké dráhy nám můžou zásobovat sval, respektive ten proces svalové kontrakce, dostatečným množstvím ATP. Tak jaké substráty by vás napadly k těm svalům, kosterní sval? Glukóza. Glukóza, tak.
První každého napadne glukóza. A je to nepochybně jeden ze substrátů kosterního svalu. Jak se glukóza, odkud se do toho svalu dostane, nebo odkud ji sval může použít a jak se tam dostane? Řeknu to ještě jednou. Jaké zdroje glukózy může ten sval použít pro svůj vlastní? Tak, jedna z forem glukózy je samozřejmě glykogen, který je tam uložený. Glykogen, možná si pamatujete, jestli ne, tak si to zopakujte, ten metabolismus glykogenu, to znamená, co je produktem, co je tím produktem degradace glykogenu? Nejdřív glukóza 1-fosfát je ten přímý produkt, která je potom přeměněna glukóza 6-fosfát. Kolem glukóza 6-fosfátu a svalu je nějaká zajímavá věc? To nemůže utíkat nikde. Nemůže utíkat do krve nikde glukóza 6-fosfát. Výborně, sval, kosterní sval nemá glukóza 6-fosfatázu, na rozdíl třeba od jater, a tím pádem ten glykogen ze svalu nemůže být použit jako zdroj glukózy pro celé tělo. Jo? Takže zatímco, trochu jsme se o tom bavili loni, budeme se o tom bavit docela hodně, zatímco játra fungují jako takzvaný glukostat, to znamená dokáží vyrovnávat hladiny glukózy v organismu, respektive v krvi, kosterní sval, i když má spoustu glykogenu, tak to nedokáže udělat, protože mu chybí ta glukóza 6-fosfatáza. Může používat glukózu jenom pro svoji vlastní potřebu. Dobře, to je jeden z možných zdrojů, glykogen. Jaké další zdroje glukózy může sval použít? Výborně, může si vzít glukózu přímo z krve, z plazmy. Co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu nějaký přenašeč, protože glukóza samozřejmě neprochází membránou, potřebujeme nějaký přenašeč a použijeme jaký přenašeč nebo jakou skupinu přenašečů? Použijeme přenašeče GLUT a jedním z nich je GLUT4. Co je speciálního na GLUT4? Tak, neříkejte prosím insulin dependentní. Jo, pár z vás to řeklo. Mnohem lepší je používat insulin senzitivní, ne insulin dependentní. Proč? Ano? Právě že ne, právě že insulin v krvi pořád není. A jestli tak v tak malé množství, že nebude mít téměř jako žádný jako efekt. Jo? Právě je to spíš právě naopak. Jo? Představte si dneska ráno, já nevím, jestli jste měli předtím nějakou hodinu nebo neměli, ale představte, že jste přišli přímo sem, nenasnídali jste se, celou noc jste nejedli a potřebovali jste doběhnout autobus, který vám prostě ujížděl. Ty svaly potřebují získat nějaký substráty, patrně mezi nimi i glukózu, ale v krvi máte inzulínu naprosto zanedbatelně, jestli vůbec, protože jste celou noc nejedli, ani jste se ráno nenasnídali. Takže po inzulínu tam jako nebude ani památky, ale ten sval přesto musí nějakou glukózu do sebe dostat, jo, kromě jiných substrátů. To znamená, GLUT4 můžou být regulovány taky spoustu jinými způsoby, než jenom inzulínem. V podstatě ta regulace GLUT4 pomocí inzulínu je důležitá jenom v jedné jediné situaci. A to ve které? Po jídle. Jo? Když jsme po jídle, tak smysl tady téhle signalizace je, že se vyplaví inzulín, aby všechna ta glukóza, která se dostala z toho zažívacího traktu, aby se někam uklidila. Aby se uklidila do glykogenu v játrech, aby se uklidila do glykogenu ve svalech, aby se uklidila do tukové tkáně ve formě mastných kyselin a triacylglycerů. Jo? To je signál inzulínu, který říká, máme teďka všeho spoustu, tak to někam dejte. Jo? A to je jedna velmi specifická situace, tedy po jídle. Ale když nejsme po jídle, tak ta signalizace inzulínu důležitá není. Ta signalizace pomocí inzulínu není prostě důležitá. Jo? Takže všechny ostatní tkáně, když potřebují glukózu, tak používají jiný typy signalizací, ne inzulín, protože nemůžou říct pankreatu, já potřebuji glukózu, tak mi vyplav trochu inzulínu, abych si mohl dát jako GLUT4 na membránu. Takový žádný mechanismus tam jako neexistuje. Čili GLUT4 není inzulín dependentní, ale inzulín senzitivní. Jaké jsou ty jiné? Takže inzulin, ale jenom v případě, že je po jídle. Ten opravdu vyplaví ty GLUT4. Jenom taky velmi častá otázka u zkoušky, skoro vždycky to všichni řeknou špatně. Inzulin způsobuje vyplavení GLUT4 na membránu. Jsou schované ve vezikulech,
a vyplaví se na membránu. Není to tak, že inzulin je vyrábí nebo něco, nebo je fosforiluje, nebo je něco takového, ne? Vyplaví je na membránu, jsi tam schovaný, vyplaví se na membránu. To je jenom taková boční věc. Jak je to v tom kosterním svalu, když zrovna inzulin není k dispozici? Jsou dva hlavní signály, které můžou vyplavit GLUT4, případně i některé jiné GLUT transportéry, ale bavíme se hlavně o GLUT4. První z nich je celkem logický a je to vápník. Proč by měl být vápník signálem pro vyplavení GLUT4? No protože, když probíhá kontrakce, tak je zvýšená koncentrace vápníku, to jsme si řekli před chvilkou v té regulace kontrakce. Takže, dobrý den. Takže když máme spoustu vápníku, tak to znamená, že sval se stahuje a potřebujeme pravděpodobně nějaký zdroje energie, nějaký substráty. Takže zvýšená hladina vápníku je jedním ze signálů, který umí vyplavit GLUT4 na membránu, aby ten tok glukózy byl dostatečný. Ano. Je to obecně tím, že vápník je signál pro oxytocin? Je to s tím spojené. Je to teda nepřímo přes kalmodulindependentní kinázu, ale ano, je to součást toho obecného mechanismu exocytózy, ale tady je to samozřejmě ještě přesněji regulováno. Ale je to tak. Jo? Je to podobná signalizace jako u vyplavení nějakých vezikul prostě ve žlázách, řekněme. Takže vápník dokáže prostě i v nepřítomnosti inzulínu vyplavit větší množství GLUT4. Tím druhým signálem je molekula, o které jsme si loni už taky říkali, že je jedním z, signální molekula, v podstatě enzym, jeden z hlavních regulátorů buněčného metabolismu. Vzpomeň si někdo, co to je za enzym? Za kinázu, která říká buňce, jak je na to metabolicky. Není to akt. Ale taky to začíná na A. Je to AMP-dependentní kináza, neboli AMPK. AMPK je tedy kináza, která je aktivována pomocí AMP a říká buňce, že má nedostatek ATP. Je to zásadní signál ve spoustě situací buňky, když ta buňka najednou se jí přestane dostávat ATP, tak se aktivuje AMP kináza, která zařídí, aby se něco stalo, aby ta buňka něco udělala, aby neumřela. Jo? Hrozně, hrozně důležitý signál. Proč, co má společného AMP s nedostatkem ATP? Proč to není ADP dependentní kináza? Nebo? Proč to AMP dependentní kináza? Výborně. Když se spotřebovává ATP, tak se nám hromadí ADP a pomocí adenolát kinázy se ze dvou molekul ADP udělá ATP a AMP. Takže tím signálem už nám opravdu dochází ATP, je to AMP. Dává to smysl? Jo. Takže AMP-dependentní kináza jako zásadní signál nedostatku ATP je dalším stimulem, který může vyplavit ty GLUT4 transportéry, případně jiné transportéry na membránu. Jo? Samozřejmě jako většina buněk, i ten kosterní sval tam nemá jenom GLUT4. Jo? Jsou tam určitě GLUT1, asi ne GLUT2, ale možná třeba GLUT5, tam jsou prostě ty ostatní GLUT transportéry, tam jsou v podstatě pořád na té membráně, takže nespoléhá jenom na GLUT4, ale jsou tam taky. Dobře, takže glukóza může přijít z krve, skrze GLUT4 nebo nějaké jiné transportéry, které jsou v průběhu té kontrakce regulovány jednak vápníkem a jednak pomocí AMP-dependentní kinázy. Dobře. Čili máme glykogen, máme externí glukózu a tahle ta glukóza, ať už z glykogenu nebo externě z krve, může být zpracovávána nebo může projít, řekněme, dvěma základními trahami. Kromě toho, že může být zase nasyntetizována samozřejmě zpátky do glykogenu, ale to jsme v nějaké zase speciální situaci po jídle, ale v průběhu kontrakce se s tou glukózou můžou stát dvě věci. Buď, anebo. Možná ta otázka nedá úplně smysl, když na ní neodpovídáte. Co může být produktem metabolismu glukózy takhle ve svalu? Tak, může to být laktát, což je ta takzvaně anaerobní, metabolismus anaerobní glykolýza. I když, proč říkám takzvaně,
I když ve svalu vzniká laktát, tak málo kdy za normálních okolností je to proto, že by se tomu svalu opravdu nedostávalo kyslíku. Jo, ten sval je málo kdy opravdu natolik hypoxický, aby nemohl použít ten oxidativní metabolismus. Takže i když svalová vlákna používají nebo vytváří laktát, tak to často není proto, že by kolem nebyl kyslík. Jo? Může to být z nějakých jiných důvodů, když se k tomu dostane. Takže jedna možnost je laktát. Jo? A druhá možnost je pyruvát a ten tam nezůstane jenom tak, že jo? Ten jde do... Ano, na acylkoenzym A, čili jde do Krebsova cyklu a tam je potom rozložen až na vodu a oxid uhličitý. Výborně. Takže máme, jedna možnost je vznikne jenom laktát, tou takzvaně anaerobní glykolízou, a nebo jde do Krebsova cyklu za vzniku samozřejmě mnohem většího množství ATP. Co určuje, jestli to dané svalové vlákno, ta daná svalová buňka, bude glukózu spotřebovávat na laktát, a ten vypustí pryč, anebo jestli ji bude oxidovat až úplně na oxid uhličitý a vodu. Těch faktorů je několik. Přítomnost kyslíku, určitě. Jo, pokud budeme mít pacienta v nějaké těžké hypoxii po otravě oxidem uhelnatým nebo něco, tak nepochybně ty svaly budou prostě produkovat obrovské množství laktátu a bude to veliký průšvih. U zdravého člověka ten nedostatek kyslíku není úplně běžná věc. Jo, pokud nemá nějaký turniket na ruce nebo něco takového. Ano? Tak, jedna důležitá věc je typ svalového vlákna. Jo? Ten určí, jestli je tam dostatečná výbava mitochondriemi, ostatními enzymatickými aparáty, myoglobínem a tak podobně, aby mohla ta aerobní oxidace až na oxid uhličitý probíhat normálně. Vzpomene si někdo z loňska, jaká svalová vlákna v kosterním svalu u člověka nacházíme? Bílá, červená, ano, nepochybně. Ještě jsme si ale říkali trochu jinou klasifikaci. Vlákna 1, 2A a 2X, výborně. Tohle jsou tři typy vláken, které existují v lidských kosterních svalech. A vzpomene si někdo, na základě čeho je tahle klasifikace udělaná? Na základě myoglobínu je v podstatě to rozdělení na červená a bílá, plus minus. Ale tady je to na základě něčeho jiného. Nemá to s metabolismem nic společného. Nespomene si nikdo. Je to na základě typu myozínu, který se tam exprimuje, respektive těžkého řetězce myozínu. Jo, takže máme tři různé geny, teda ono těch genů je víc, ale prostě v tom kosterním svalu tyhle ty vlákna mají odlišné typy myozínu v sobě. Jo. Tak, ale tahle ta klasifikace má taky něco společného ve výsledku s tím metabolismem. Protože vy jste říkali, že jsou červená vlákna, bílá vlákna, ještě pak jsou, co se týče rychlosti, jsou rychlá, pomalá, a co se týče metabolismu, tak jsou oxidativní a glykolytická. Jo? Tak, jak se to dá namapovat tady na tyhle tři typy? Věděli byste, který z nich jsou oxidativní, červené, pomalé a které jsou rychlé, bílé, glykolytické? Ne? Tak typ 1 jsou ty pomalé, červené, velmi oxidativní. Ty 2X jsou naopak bílé, rychlé a převážně glykolytické. Ty 2A jsou někde mezi. Jo? Jsou trochu červené, poměrně oxidativní, ale docela pomalé. Jo? Jsou jako rychlejší než ty jednička, ale jsou pomalejší než ty 2X. Jsou někde mezi, jsou ty 2A. Jo? Takže typ vlákna je jedním z významných faktorů, který určuje, jak ten sval, jak to dané svalové vlákno. Máte nějaký dotaz? Ne, je to jasné. Jo, takže typ vlákna je velmi důležité určení toho, jak to svalové vlákno bude nakládat s glukózou. Je důležité si nepředstavovat, že máme celé svaly, které jsou složené jenom z jednoho typu vláken. To tak úplně není. V podstatě všechny svaly v našem organismu jsou nějaký typ mixu těch jednotlivých svalových vláken.
Jo? Pravděpodobně v posturálních svalech, který drží prostě záda a možná ve velkých svalech nohou nebo tak prostě, tak asi není moc těch super rychlých glykolytických vláken, protože to úplně nepotřebujeme ty rychlé pohyby. Naopak v okohybných svalech zase nebude velké množství těch oxidativních, protože tam potřebujeme rychlé pohyby, ale nepotřebujeme tonicky ty oči držet třeba, jo, když řeknu jako dva nějaký extrémní příklady. Ale ve většině svalů jsou ta vlákna namixována dohromady. Jo, takže jsou tam různé proporce těch rychlých, pomalých, červených, bílých a tak podobně. To nám taky říká, co se může, nebo do jisté míry to naznačuje, co se s tím laktátem, který se v těch glykolytických vláknech potom děje. Protože samozřejmě oxid uhličitý a vodu jde do krve, nemusí nás to už dále jako zajímat. Ale co se děje s tím laktátem při v té, řekněme, takzvaně anaerobní části metabolismu? Co se s ním děje? Nebo co s ním může dít? Tak, jedna z věcí, kterou jsme si říkali loni, je Coryho cyklus, což je co? A kam jde z toho svalu? Do krve a kam pak? Do jater. Výborně. Takže říkali jsme si loni o Coryho cyklu, kdy laktát vyprodukovaný ve svalech jde krví do jater, tam je v glukoneogenezi přeměněn zpátky na glukózu a ta glukóza jde zpátky do svalu, aby mohla být použita. Rozhodně jedna z možností. Jaké další možnosti jsou, co s tím laktátem v našem těle? To jo, ale to v podstatě je kyselina mléčná, akorát jako laktát je synonymum pro kyselinu mléčnou. Plus ten jako disociovaný, tu disociovanou formu, ale to je kyselina mléčná. Co se může stát s laktátem v těle? Je nějaký jiný orgán, kromě jater, který si rád laktát vezme? Srdce, výborně, jo, takže srdeční sval může docela velkou část toho laktátu spotřebovat. To, co je zajímavé, je, že i když si říkáme tady o těchto dvou zásadních jako destinacích pro laktát, naprostá většina laktátu, který se vyprodukuje v kosterním svalu, je spotřebována v kosterním svalu. To znamená, že když máme vedle sebe nějaké glykolytické 2X vlákno, tak to v nějakým rychlým pohybu začne produkovat laktát a ten laktát odteče hned do vedlejšího vlákna typu 1, který si postupně ten laktát zmetabolizuje. Takže naprostá většina laktátu, která je vyprodukována ve svalu při běžných pohybech a při běžných situacích, zůstane v tom svalu a je přímo v tom svalu metabolizována. Jo? Takže zase nepředstavujte si, že prostě když sprintuju, tak všechno, co se děje, produkce laktátu a ten laktát potom musí jít do jater nebo něco takového. Není to tak, protože ty vlákna, které zrovna nepracují tak super rychle, tak můžou v klidu si vlastně metabolizovat ten laktát. Jo? Až samozřejmě pak v nějakých extrémních případech ten laktát už potom zmetabolizován není a musí jít někam jinam. Tak, dobře, takže jedna z věcí, která determinuje, jestli glukóza bude používána aerobně nebo anaerobně, je tedy typ vlákna. Věděl by někdo nějaký další faktor, který tohleto určuje? Typ svalové kontrakce? To si úplně nemyslím, že tenhle... Jo, takhle, vzhledem jako přístupu. No, to je asi možný, ale to taky bude záležet, na který konkrétní sval je a ne všechny tyhle ty typy jdou. Takže jako ano, do jisté míry. Ale něco, co je společný v podstatě všem typům svalů, je míra té zátěže, která na ní je. Jo, to znamená, že při extrémní zátěži, kdy je ta spotřeba ATP opravdu velikánská, a zejména když ta extrémní zátěž trvá vlastně velmi krátce, tak spousta svalů bude spíš produkovat, bude spíš brát tu glukózu a používat ji jenom glykolyticky. Ze dvou důvodů. Nebo ono je to v podstatě jeden spojený důvod. Za prvé ta glykolýza umí poskytnout, protože má obrovský flux, obrovský průtok. Je prostě hrozně rychle můžeme získat velké množství ATP. A ta druhá věc je, že oxidativní metabolismus, než se nastartuje, tak to nějakou dobu trvá. Jo? Než prostě všechny ty metabolity dotečou do těch mitochondrií a ten dýchací řetězec se nastartuje a začne pracovat při vyšších otáčkách, tak to prostě nějakých pár vteřin trvá. A když máme velikánskou zátěž, která musí najednou začít, tak ten sval v podstatě nemá čas to nastartovat a velká část té glukózy bude teda spotřebována nebo bude přeměněna na laktát, který potom půjde ven.
Jakmile potom třeba ta zátěž ještě běží dál, už toho času je víc, tak se začne přesunovat víc ten sval k tomu oxidativnímu metabolismu, protože na to má čas. Takže míra zátěže a rychlost, s jakou je potřeba to ATP vyprodukovat, tak taky determinuje, jestli to bude spíš oxidativní nebo takzvaně anaerobní, čili produkce laktátu. Dobře, tak to byla otázka glukózy. Nicméně za normálních okolností a za submaximální zátěže, to znamená, když se pohybujeme někde pod 85% maximální zátěže pro jakýkoliv ten sval, tak jsme pod 85%, tak většinovým energetickým substrátem kosterního svalu není glukóza, ale jsou to mastné kyseliny. To znamená, když tady sedíte, teď žádnou velkou zátěž ve svalech nemáte, tak většina toho ATP bude produkována oxidací mastných kyselin. Až teprve při té submaximální zátěži to bude víc a víc glukózy, jo? Ale jinak jsou to mastné kyseliny. Odkud ty mastné kyseliny do svalů přichází? Nebo můžou přicházet. Odkud se berou mastné kyseliny pro sval? Z tukové tkáně. A jak to funguje? V jaké formě budou ty mastné kyseliny z tukové tkáně? To je trochu blbá otázka, ale... Nebo jak se tam dostanou do toho svalu, nebo... Ne vždycky je tuková tkáň hned vedle svalu, takže si to nemůžou nějak rovnou poslat. Musí to projít. Krví. A v jaké formě jdou mastné kyseliny z tukové tkáně krví? Navázané na albumin, čili ve formě volných mastných kyselin navázaných na albumin. Jako možná vám to zní triviálně, že to tak jako zdůrazňuji, ale z tukové tkáně jdou volné mastné kyseliny navázané na albumínu. Jasná věc, za chvilku se dostaneme k tomu nějakému opačnému příkladu. Takže jeden ze zdrojů mastných kyselin jsou volné mastné kyseliny přímo z krve, respektive jsou navázané na albumin. Potřebujeme něco k tomu, aby se ty mastné kyseliny dostaly do toho svalového vlákna? Tak. Je tu jeden návrh, že ne? A teoreticky, nebo jako do jisté míry to může být pravda, ale doopravdy potřebujeme, protože podobně jako u té glukózy potřebujeme transportéry pro mastné kyseliny. Dlouho se tradovalo a ve starší literatuře ještě se dočtete, že mastné kyseliny relativně volně prochází membránou, to znamená, že není potřeba pro ně žádný transportér. Evidentně to není pravda, protože v posledních, řekněme, 10-15 letech bylo identifikováno několik transportérů pro mastné kyseliny a zdá se, že jsou velice důležité pro to, aby se těch mastných kyselin dostalo do buňky dostatek. To znamená, když máme obrovské množství mastných kyselin někde ve zkumavce a je tam buňka, tak ta buňka si pravděpodobně dokáže vzít dostatek mastných kyselin i bez těch transportérů. Ale v reálné situaci, kde ty koncentrace nejsou tak vysoké a ten flux je potřeba, aby byl větší, tak potřebujeme transportéry. A jedním z nich, už jsme si myslím taky o něm říkali loni, aspoň tak jako krátce, je CD36, neboli Fatty Acid Transporter CD36. To byl první, který byl objeven. Dneska už těch fatty acid transportérů jsou asi 4, co vím, že jako existují, ale tady tohle je takový jako nejstarší a nejvíce o něm ví. Takže skrze transportér se ty mastné kyseliny dostanou do svalu a tam jsou metabolizovány kde a jak? Beta-oxidace, která probíhá mitochondrie. Jo, v matrix mitochondrie, beta-oxidace, tam nemusíme zacházet do detailu. Dobře. Takže jedním ze zdrojů volných mastných kyselin pro sval jsou volné mastné kyseliny normálně v krvi na albumínu. Ano? Těch mastných kyselin a těch přinášečů záleží vlastně na délce těch mastných kyselin, nebo ne? Záleží, jsou některé, které mají větší afinitu k delším a jsou některé, které mají afinitu k kratším. Je to tak. Tak, těch volných mastných kyselin je spousta v krvi za jaké situace metabolicky?
ještě jednou. Za jaké metabolické situace máme spoustu mastných kyselin v krvi? Při hladovění. Jo? Při hladovění, lipolýza v tukové tkáni, spousta volných mastných kyselin. Jak to vypadá ale po jídle? Nebo nedlouho po jídle, řekněme. A těch mastných kyselin volných zase tak moc není, protože v tukové tkáně lipolýza nebude probíhat, protože inzulin je zastaví. Ale sval, teď třeba nejste, nebo jste po jídle, třeba jste se nasnídali, tak jste po jídle, sedíte, ty vaše svaly potřebují nějaký mastný kyseliny, tak odkud je vezmou, když volných mastných kyselin v tom těle teď moc není, protože inzulin zablokoval lipolýzu. Nějaký jiný zdroj? Výborně, lipoproteiny. My se vždycky u lipoproteinů říkáme, jak jako jdou a dodávají těm periferním tkáním ty lipidy, tak tohle je přesně ten příklad. Jo? To znamená, po jídle lipoproteiny jdou kolem toho svalu. Potřebujeme k tomu něco, aby si ten sval vytáhl mastné kyseliny z lipoproteinů? Potřebujeme k tomu něco? Výborně, potřebujeme lipoproteinovou lipázu. Potřebujeme lipoproteinovou lipázu, která vysaje mastné kyseliny z lipoproteinů a dá je svalu. Jo? Takže tohle je za většiny okolností vlastně důležitější zdroj mastných kyselin, jsou lipoproteiny, nežli ty opravdu volné mastné kyseliny, kterých tam zase třeba tolik jako není. Jo? Tak, je ještě nějaký jiný zdroj lipidů pro svalová vlákna? Když si vzpomenete, možná jak vypadají ty, když tam to není moc vidět. No. Přemýšlím, když, jak vypadají histologické preparáty, ale tam to bohužel není moc vidět, protože to na to není barvený. Ale přímo ze svalu, když je třeba nějaký. Výborně, přímo ze svalu. Protože naše kosterní svaly si ukládají tuky do sebe ve formě kapiček, takzvaných intramyocelulárních lipidů, neboli IMCL. Intramyocelulární lipidy. Jo, takže v kosterních svalech najdeme nemalé množství lipidů, které tam jsou a které slouží jako zásoba pro ten sval. Tak, kolegyně říkala u obézních lidí, a kdybychom tuhle tu přednášku měli před nějakým časem, tak opravdu se mělo za to, že intramyocelulární lipidy jsou známkou jednak obezity, metabolického syndromu, diabetu a tak podobně. Protože tam u těchto typů pacientů byly poprvé pozorovány. Dneska se ale ví, že intramyocelulární lipidy jsou u zdravých lidí a dokonce jsou u vysoce trénovaných sportovců. Takže například maratonští běžci a běžkyně mají velké množství intramyocelulárních lipidů, to znamená, jsou to jako vlastně super zdraví lidé, metabolicky aspoň za to, a mají spoustu intramyocelulárních lipidů, takže na základě těchto pozorování se změnila tady ta teorie, že vlastně intramyocelulární lipidy jsou nějaká jako chyba, když prostě už člověk má těch tuků spousta, tak se to začne ukládat do svalu. Dneska už víme, že to je zásadní funkční součást kosterního svalu, zásadní metabolická součást. A dokonce, a to je hrozně zajímavá věc, ty mastné kyseliny, které tečou buď z volných mastných kyselin nebo z lipoproteinů do svalu, tak nejdřív jdou do těch intramyocelulárních lipidových kapének, kde se z nich stanou triacylglyceroly. A teprve potom se z těch triacylglycerů pomocí jiných lipáz zase uvolní ven a jdou do mitochondrií, aby byly metabolizovány. Což naznačuje, že ty intramyocelulární lipidové kapénky mají zásadní roli v regulaci spotřeby mastných kyselin tím svalem. Jo, takže všechny ty mastné kyseliny nejdřív projdou tou kapénkou, potom teprve jdou do mitochondrie. Jo, takže je to opravdu jako důležitá metabolická součást toho kosterního svalu. Tak. Posledním nutrientem, posledním možným substrátem, o kterém jsme ještě nemluvili, jsou proteiny, respektive aminokyseliny. A aminokyseliny obecně jsou pro kosterní sval spíše zdrojem tedy pro strukturní proteiny, to znamená to, aby se z nich ten sval syntetizoval, aby se obnovoval. Nicméně částečně ty aminokyseliny můžou sloužit také jako energetický zdroj.
A my jsme si loni říkali o nějaké skupině aminokyselin, které mají zejména blízký vztah ke svalu, nebo takový zvláštní vztah ke svalu. Jsou to větvené aminokyseliny, přesně tak. A jaký je ten zvláštní vztah, který mají? Jsou ve svalu transaminázy. To by ještě samo o sobě moc neznamenalo. Přesně tak, a jinde nejsou. To znamená, u větvených aminokyselin minimálně ta první část metabolismu, to znamená transaminace a do jisté míry ta první dekarboxylace, probíhá v kosterním svalu. To je zvláštní věc, protože s naprostou většinou všech ostatních živin, když prochází portálním oběhem, nebo když přichází portálním oběhem do jater, tak jsou metabolizovány v játrech, játra si je přeberou, uloží všechno možné a pak zbytek pustí ven. U větvených aminokyselin tohleto se nestává. Větvené aminokyseliny projdou beze změny játry a jdou do kosterního svalu, kde jsou teprve transaminovány, případně dekarboxylovány. Část těch zbytků, čili těch transaminovaných ketokyselin, čili těch produktů po transaminaci, je vypuštěna zpátky do oběhu a může jít do jater, ale část zůstává v tom svalu přímo a je používána na různé metabolické věci, mimo jiné taky na produkci ATP, pokud je to nějak extrémním způsobem potřeba. To ale byste si, to si snad pamatujete z loňska. To, co je zajímavé u těch BCAA, to je zkrátka, která se docela často používá v literatuře, Branched Chain Amino Acids, BCAA. Najdete to na všech takových těch kulturistických nápojích, tak, BCAA. A druhá zkrátka, kterou ještě tady použiju, jsou EAA, což jsou esenciální aminokyseliny. Takže BCAA jsou podskupinou esenciálních aminokyselin. Ta funkce esenciálních aminokyselin, respektive té jejich součásti větvených aminokyselin ve svalu, je kromě té metabolické taky signální. Ty esenciální aminokyseliny jsou totiž signálem pro sval, že může začít růst. Funguje to doopravdy tak, když se dělali experimenty, tak pokud dáte člověku jídlo, které obsahuje spoustu esenciálních aminokyselin, nebo pokud je napojíte na infuzi esenciálních aminokyselin, tak zhruba hodinu po té infuzi ten sval začne produkovat proteiny. Začne se sám od sebe stavět prostě. Bez jakékoliv zátěže, bez čehokoliv dalšího, začne vlastně teda fungovat anabolicky, začne stavět ty proteiny. Jak to funguje? Funguje to tak, že ty esenciální aminokyseliny jsou signálem nebo jsou aktivátorem dalšího velmi důležitého metabolického přepínače. Už jsme si řekli tady o přepínači AMPK. A ten druhý zásadní metabolický přepínač, tipnul by si někdo, co to je? Co je aktivováno těmi aminokyselinami? Je to mTOR. mTOR. mTOR znamená mammalian target of rapamycin, znamená savčí cíl pro rapamycin. V podstatě, jak vznikly tady tyhle všechny divné názvy, rapamycin je antibiotikum, které se váže na nějaký protein v bakteriích a tím je zabíjí. A pak se našlo, že tenhle ten protein existuje taky u člověka, akorát vypadá trochu jinak, tak mu řekli mammalian target of rapamycin. Jo? Savčí cíl pro rapamycin. mTOR je zase jedním ze základních přepínačů metabolismu u všech buněk. A zatímco AMPK nám říká, není dostatek energie, tak mTOR nám říká, je dostatek všeho, klidně se buňkou můžeš rozdělit, začít růst, začít produkovat, kdo ví co všechno. Jo? Takže aktivace mTOR říká buňce, všeho je dost, můžeš se začít dělit. Jo? To je důležitý přepínač u nádorů a u všeho možného. Ten mTOR je tedy aktivován mimo jiné taky těmi aminokyselinami a tohle je pravděpodobně ten hlavní mechanismus, kterým esenciální aminokyseliny vlastně zvyšují růst svalu. To, co je ale důležité doříct k tomu, a pravděpodobně všichni z vás to ví možná i vlastní zkušenosti, pokud jste někdy cvičili nebo něco takového, čistě jenom ta strava nepomůže k tomu, aby vám rostly svaly. To znamená, i když se zvýší ta produkce proteinů zhruba na hodinu, tak pak zase klesne a dokonce velká část těch nově nasyntetizovaných proteinů je zase rozložená zpátky. Čili jediné, co funguje, je kombinace toho nutričního signálu, to znamená všeho je dost, může začít růst,
A těch signálů nedostatku a svalové kontrakce a teprve při kombinaci těchto dvou faktorů ten sval opravdu začne růst tak, jak to třeba potřebují jako sportovci nebo kulturisti nebo cokoliv dalšího. Takže to je tak krátce k těm signálům, které sval potřebuje k tomu, aby rostl. Potřebuje vápník, potřebuje aktivaci, často AMPK, potřebuje mechanické poškození. Velká část signálu, který u zvedání činek způsobí růst svalu, je to, že ten sval se mechanicky poškodí, natrhne se, tam jsou mikrotrhlinky, a ty zase signalizují svalu, aby začal produkovat více proteinu a začal se opravovat. A k tomu patří mTOR, to znamená, že je dobré si po té posilovně dát nějaké jídlo se spoustou esenciálních aminokyselin, aby sval rostl. Tak, máte k tomuhle k těm metabolickým věcem nějaké otázky? Pokud ne, tak si řekneme poslední věc ke svalu, a to jsou ty markery poškození. To znamená v klinické biochemii, jak můžeme poznat, že je sval poškozený. Takovým tím poměrně klasickým markerem poškození svalu je myoglobín. Protože při masivním poškození svalu se toho myoglobínu vyleje spousta do krve a můžeme tam detekovat. Myoglobín je relativně nespecifický marker, takže nevíme, z jakých svalů to teče, protože je v podstatě ve všech svalech. A v dnešní době už se jako marker příliš nepoužívá. My jsme si ale loni říkali o dvou mnohem specifičtějších markerech, které se pořád používají. Vzpomene si někdo na nějaký? Tak, používáme troponíny. A obvykle používáme ty kardiospecifické troponiny, čili troponiny, které jsou specifické pro srdeční sval. A obvykle to je troponin I nebo troponin T. Jsou ty, které se měří, a teda přesně tak měříme ty kardiospecifické, a jsou to tedy markery poškození srdečního svalu, a v dnešní době je to tedy jako zlatý standard detekce infarktu myokardu. Jo, takže poškození i poměrně hodně malého množství srdečního svalu je při dobré detekci těch troponinů detekovatelné a můžeme to použít jako důkaz poškození. Samozřejmě bychom mohli detekovat taky troponíny, které jsou specifické pro kosterní sval, ale to se nedělá, protože to většinou nepotřebujeme tak přesně a tak citlivě měřit. Tím druhým markerem poškození svalu, o kterém jsme si loni říkali, je enzym. Kreatinkináza. Řekli jsme si, že už o té její funkci, že slouží k přenášení těch fosfátů, aby tam nemusela probíhat difúze. A taky jsme si vlastně loni říkali, že kreatinkináza má nějaké dva různé izoenzymy. Kreatinkináza B a kreatinkináza M. Které fungují v dimerech. Takže ve svalech máme kreatinkinázu MM. V nervových buňkách máme kreatinkinázu BB. V některých jiných buňkách. A v srdečním svalu máme kreatinkinázu MB a ta se může detekovat vlastně jako relativně specifický marker poškození srdce. Než bylo možné měřit ty troponíny, kterých je v krvi malinko, tak se měřila CKMB a pořád se ještě dneska měří jako relativně kardiospecifický marker poškození tedy srdečního svalu. Tak. A teď si dáme 3 minuty přestávku. Dobře. Tak se posuneme ke kosti. Složení kosti, to jsou všechno věci, o kterých jste slyšeli už loni, ale já se dneska víc zaměřím na ty buňky kosti, na tu buněčnou složku, spíše než na tu nebuněčnou, na tu extracelulární. Jaké typy buněk máme v kosti? Máme osteoblasty, máme osteoklasty a máme osteocyty. Výborně. Z hlediska původu, která z těch typů buněk nepatří k těm ostatním? Osteoklasty, protože jsou to původem nějaké makrofágy. Dobře. Kterých z těch 3 typů buněk je v kosti nejvíc? Tak je tu nápad osteocytů. A osteocytů, jaká proporce byste řekli z těch buněk kosti asi to je? Zhruba, typněte si. 60, 80,
Tak je to asi 95% všech buněk kosti jsou osteocyty, takže v podstatě všechny buňky kosti jsou osteocyty. Když se nad tím zamyslíte, tak to není úplně nelogické, protože kde v kosti jsou osteoblasty a osteoklasty? Jsou na povrchu, jsou jenom na povrchu. Jo? Celý ten vnitřek kosti, tam žádný osteoblasty ani osteoklasty nejsou. Ty jsou vždycky jenom na povrchu. Jo? Takže z toho, řekněme, nějak logicky vyplývá, že naprostá většina buněk kosti jsou teda osteocyty. O osteocytech se donedávna skoro nic nevědělo. A ještě ve starší literatuře se jako dozvíte, že jsou to v podstatě neaktivní buňky, které tam jako leží prostě v těch lakunách a prostě nic moc jako nedělají. A jsou to vlastně terminálně diferencované osteoblasty, které tam jako zůstaly a už jako to není zajímavý. Dneska víme, že osteocyty jsou zdaleka nejdůležitější buňkou funkce, z hlediska funkce kosti. Proč se to dlouho nevědělo? Protože zkoumat osteocyty je hrozně těžké. Protože vy nevidíte, nebo je hrozně složitý vidět dovnitř do té tvrdé kosti, je těžký ty buňky bez poškození vytáhnout ven z té kosti. Je to prostě hrozně složitý. Takže jako skoro všude ve vědě víme hrozně moc o věcech, které jsou snadné zkoumat, o těch víme všechno, a nevíme skoro nic o těch věcech, které jsou těžké zkoumat. Tak stejně tak víme strašně moc věcí o osteoblastech a osteoklastech, zatímco o osteocytech a o jejich funkcích se dozvídáme teprve v posledních letech, kdy se vytvořily metody, jak je dobře zkoumat. Tak, já nakreslím takové schémátko, se kterým budeme pracovat. Tak, doufám, že je z toho jasné, co... Ano? Ano. No, to by možná šlo. A co bychom s tím udělali? Jo. Ten problém je, jako my samozřejmě můžeme ty buňky zabít, vytáhnout ty ven, podívat se, co exprimují a tak dál, ale problém je sledovat v tom jejich vlastně jakoby přirozeným prostředí. Jo? To jako není úplně o tom, že by nešlo mít někde v kultuře nějaké osteocyt, ale ten už se potom chová samozřejmě úplně jinak, když ho vytáhneme z toho přirozeného prostředí. Jo? Takže to je spíš jako ta složitá věc. Jo? Jako vytáhat si z toho jádra nebo vyizolovat nějaký, to zase není tak složitý, ale prostě zjistit, co v té kosti reálně dělají, je fakt těžký. A dostaneme se k tomu, co vlastně se zjistilo v těch nedávných letech. Tak, to schéma, nevím, jestli je úplně jasné, ale tohle jsou osteoblasty, osteoklast, osteocyty. Jo, povrch kosti, vnitře kosti. Takhle nějak to funguje. Tak, ty funkce těch jednotlivých buněk, obecně asi víte, osteoklasty prostě staví tu buněčnou hmotu, osteoblasty staví tu buněčnou hmotu, osteoklasty ji pomocí nějakých enzymů rozbourávají. Jakým způsobem je ale to stavění kosti a to odbourávání kosti regulováno? Těch signálů samozřejmě je spousta, budeme se spíš bavit o signálech, které se týkají dospělých. Nebudeme se tolik bavit o těch signálech v růstu, protože ty jsou ještě nějakým způsobem komplikovanější. Jo? A budeme se bavit o tom, když máme dospělého člověka, tak jak se reguluje to, jak se kost bude odbourávat a jak se bude znovu tvořit. Co myslíte, že je tím nejdůležitějším signálem pro remodelaci kosti? Zátěž. Přesně tak. Fyzická zátěž, neboli, když se podíváme dovnitř do té kosti, tak jsou to v podstatě, je to tlak a tah, který působí na tu kost. Jo? To je nejdůležitější signál. Co je těmi buňkami, co je tím senzorem, který detekuje ty tlaky a tahy? No jsou to samozřejmě osteocyty. Znamená osteocyty, které vůbec nejsou izolované v těch svých malých lakunkách, ale pomocí výběžků jsou napojeny na všechny ostatní osteocyty. Mezi osteocyty jsou gap junctions, takže v podstatě si můžete představit, tak jako mluvíme o myokardu, že to je vlastně syncytium, protože všechny ty buňky jsou propojené a komunikují pomocí gap junctions, tak stejně tak celá ta kost, jedno velké syncytium svého druhu,
osteocytů, které jsou všechny propojené vzájemně pomocí výběžků a komunikují spolu a propouští si signály a říkají si, co se kde děje. Zároveň ty osteocyty na sobě mají mechanoreceptory, čili vlastně jontové kanály, které odpovídají na nějaké tlaky, tahy, kroucení a tak podobně. Takže detekují tam, kde je ta kost víc zatížená, kde je méně zatížená, kde se točí ta kost, kde se za ní táhne a tak podobně. A pomocí různých signálů si to jednak předávají s těmi ostatními osteocyty, ale taky pomocí jiných signálů ovlivňují osteoblasty a osteoklasty a říkají jim, co v kterém místě v podstatě mají dělat. Jestli mají odbourávat, nebo jestli mají stavět. Tím signálem pro odbourávání, tím hlavním signálem pro odbourávání je molekula, která se jmenuje RUNCL. Což je ligand pro receptor, který se jmenuje RUNC. A který najdeme převážně na osteoklastech. Čili osteocyty vyloučí RUNCL, ten se naváže na receptor RUNC a řekne osteoklastu, začni odbourávat kost. Nebo spíš, popravdě řečeno, ono to taky říká těm makrofágům, těm monocytům, aby se přeměnili na osteoklasty, takže vlastně ono to taky vede ke tvorbě osteoklastu, nejenom k jejich aktivaci v tom, co dělají. A jak říkám, tím signálem, nebo jedním z těch signálů pro RUNCL je teda změna zatížení, změna tahu nebo tlaku v té dané kosti. Ale samozřejmě ty osteocyty, a nejenom osteocyty, potřebují mít taky opačný signál, to znamená signál, který blokuje ten RUNCL, který naopak jako vlastně zabraňuje odbourávání kosti. A tenhle ten druhý signál se jmenuje osteoprotegerin. Neboli OPG. Osteoprotegerin, jakože chrání kost. Jo? Protekce. Jo? Osteoprotegerin. A osteoprotegerin blokuje účinek toho RUNCLu, čili funguje opačně než RUNCL, blokuje jeho účinek. To, co je hrozně zajímavé, ten osteoprotegerin je v podstatě fejkový, nepravý receptor RUNC. Řeknu ještě jednou. Ten osteoprotegerin vypadá jako ten receptor pro RUNCL, ale není to žádný receptor, je prostě volně, je to volně rozpustná molekula, která ale vypadá jako receptor pro RUNCL. Takže ten osteoprotegerin se naváže na RUNCL a tím ho vlastně znemožní jeho funkci. Jo? To je hrozně taková zajímavá, mně to přijde jako zajímavá věc. Je to prostě fejkový receptor, který nemá žádný jako napojení na žádnou signální kaskádu, protože je prostě volně v roztoku. Ale vychytává ten RUNCL a tím vlastně ho zabraňuje. To znamená, v tom daném místě kosti, jestli se ta kost bude odbourávat nebo se nebude odbourávat, v podstatě závisí na rovnováze mezi produkcí RUNCLu a osteoprotegerinu. Jo? Takže podle toho, jak ty osteocyty produkují víc toho nebo víc toho, tak se ta kost bude odbourávat nebo se nebude odbourávat. Jedním z hormonů, dostaneme se za chvilku k ostatním hormonům, jedním z hormonů, který posiluje protekci toho osteoprotegerinu, je třeba estrogen. A estrogen, jak jste patrně všichni slyšeli, možná je jedním z významných protektivních hormonů. Je to hormon, který ochraňuje kostní hmotu. A proto vlastně tou nejohroženější skupinou pacientů, respektive pacientek s osteoporózou, jsou ženy po menopauze, kdy dojde ke snížení, prudkému snížení produkce estrogenů. A tím pádem ty estrogeny už nechrání tu buněčnou hmotu právě pomocí osteoprotegerinu a dojde k většímu odbourávání a ke vzniku osteoporózy. Jo? Takže takhle to nějak patří do téhle regulace. Pokud vím, tak má receptory všude a to jeho působení, kdybychom se podívali detailně, je mnohem komplikovanější a je v podstatě docela málo prostudované. Ale tohle to je opravdu jako zjištěno, že to takhle fakt funguje. Ale ty bohužel, nebo bohužel, bohudík, možná ty účinky jsou na všechny ty buňky a jsou docela komplikované. Tak. Ano. Já bych se chtěl zeptat, že ten RUNCL se vytváří na základě toho mechanického poškození, nebo mechanického poškození. Ano. A nevím, že spíš stimulovat ty osteoblasty, aby se tam zesílila. Jo. To patrně probíhá taky.
pomocí proteinu, který se jmenuje sklerostin a některých jako dalších proteinů. Nechci to zase úplně překomplikovávat. Dokonce ještě funguje totiž poměrně komplikovaná asi loni nebo dokonce letos objevená komunikace mezi zpětná komunikace mezi osteoklasty a osteoblasty, která zase funguje úplně bizarním způsobem, kdy oni vylučují ten rank a ten se váže na rankl, který je tady v membráně. Úplně všechno je to úplně vzhůru nohama. Ale, takže ano, jsou tam i takové signály, ale ten důvod, proč mluvím, proč vybírám ty signály, které jsou tady, je ten, že to je klinicky velmi významné. Osteoporóza je strašně důležitá nemoc, stav, nevím, jak to říct, který postihuje miliony lidí na celém světě a vlastně výrazným způsobem zhoršuje jejich kvalitu života. Dovedete si představit, že ve vyšším věku zlomenina krčku prostě, nebo čehokoliv dalšího prostě je jako velký problém. Takže ten důvod, proč já vám popisuju tyhle ty konkrétní signály, je, že hrají významnou roli při vzniku nebo při léčbě osteoporózy. V dnešní době totiž, když jsme u toho ranklu, existuje lék, který je protilátkou proti ranklu. Jmenuje se denosumab. To si nemusíte pamatovat. Ale je to protilátka proti ranklu a používá se dneska na léčbu osteoporózy. Logicky, protože když zablokujeme rankl, tak nebude docházet k nadměrnému odbourávání kosti a ta kost se delší dobu zachová. Jo? Když už nemůžeme zvýšit ten osteoprotegerin, tak aspoň snížíme rankl. Jo? Takže má to, tyhle ty signály, které vám tady ukazuju, mají nějaký smysl potom pro terapii. Když jsme... Ano? Chci zpátky k tomu, když která zablokuje ten rankl. Ano. Nedochází k tomu odbourání. Ano. Tím pádem nedochází k přestavbě na silnější podporu kosti. To samozřejmě může být pravda. Ano, teoreticky, jako když by ten člověk, kterého léčíme pomocí denosumabu, by najednou třeba změnil svůj jako styl chůze nebo něco dalšího, tak by to pravděpodobně způsobilo, že ta kost se nepřestaví tak, jak by se přestavila normálně. Na druhou stranu, když se bavíme o osteoporóze, tak se bavíme o lidech, řekněme, nad 60, rozhodně nad 50 let, nad 60, 70 let, kde k tomu přestavování kosti už zase tolik jako nedochází. Takže myslím si, že tohle nebude asi ten největší nežádoucí účinek, který s tím bude spojený. Ale teoreticky máte pravdu, jo? Jako stane se to. Ano, zablokujeme tady tyhle ty změny. Jo. Tak. Ty další signály, které přichází ze zbytku těla, jak jsme říkali, hlavní signál pro remodelaci kosti přichází přímo z kosti samotné. Ale už jsem zmínil estrogeny, které nějakým způsobem to ovlivňují. Tak tím asi hlavním signálem, hlavní signální molekulou, která ovlivňuje přestavbu kosti, respektive metabolismus kosti, je hormon, který se jmenuje hormon, je určitě parathormon. Jo. Parathormon má jakou funkci? Co je funkcí parathormonu? Co má dělat? Co je účelem jeho? Udržení hladiny vápníku v krvi, respektive zvyšování hladiny vápníku v krvi. Jo. To je smysl parathormonu. Jak to dělá parathormon? Za prvé zvyšuje absorpci vápníku ve střevě a v ledvinách. Trochu jsme si o tom říkali loni, budeme si to říkat letos v letním semestru ještě detailněji. Ale ten druhý mechanismus účinku parathormonu je právě účinek na kost. Protože když nemáme dost vápníku a nedostaneme ho dost z potravy a vápník, jak víme ze všech ostatních kapitol, o kterých jsme si říkali, je docela důležitá věc, tak si ho to tělo začne tahat z kostí. Jo? Samozřejmě za ideálních okolností ho netaháme z kostí, dostaneme ho z výživy, ale když to prostě nejde, tak se začne tahat z kostí. A to přesně parathormon dokáže udělat. A dělá to tak, že parathormon nepřímým způsobem aktivuje osteoklasty. Ale ne přímo. Na osteoklastech nejsou receptory pro parathormon. Vůbec. Receptory pro parathormon jsou na osteoblastech a na osteocytech. Na ně se ten parathormon naváže a způsobí, že jak osteocyty, tak osteoblasty začnou vylučovat rankl a začnou odbourat, teda ten potom působí na osteoklasty a začne odbourávat kost. Řeknu to ještě jednou. Parathormon aktivuje osteoklasty, ale ne přímo, ale skrze osteocyty a osteoblasty, které produkují rankl a aktivují osteoklasty. Jo?
Takže to je hlavní účinek parathormonu na kost. To, co je ale zvláštní věc, a zase tady dostáváme trošku k té léčbě osteoporózy. Tenhle ten účinek parathormonu, který jsem vám popsal, se opravdu děje, ale děje se pouze v případě, že ten parathormon je vylučován kontinuálně. Pořád stejná hladina, plus minus stejná hladina parathormonu. Tohle se opravdu děje, když máme nedostatek vápníku, tak příštítná tělízka začnou vyplavovat parathormon v podstatě plus minus kontinuálně. Nicméně, to se zjistilo, že když dáme parathormon v nižší dávce, a ne celou dobu, ale třeba jenom jednou denně, to znamená, dostanete pík parathormonu a pak jde dolů. A pak zase druhý den, pík parathormonu a zase jde dolů. Tak ten parathormon naopak funguje tak, že zvyšuje novotvorbu kosti. To znamená, aktivuje osteoblasty a způsobí novotvorbu kosti. Jo? Neaktivuje osteoklasty, ale aktivuje osteoblasty k tomu, aby dělali novou kost. Proč to takhle zdůrazňuju? Všechny léčby osteoporózy dokáží maximálně zablokovat odbourávání kosti, ale neumí zvýšit tu její novotvorbu. Jediné, co umí zvýšit novotvorbu, je úplně nová léčba, která je právě podávání malých dávek parathormonů, ne kontinuálně, ale v takovém pulzatilním podávání, většinou jednou denně, který dokáže, no bylo prokázáno, že dokáže zvýšit množství kostní hmoty. Což je prostě nová věc a je to docela super. Asi by to šlo používat, ale myslím si, že vzhledem k ceně té jako léčby a to, že to není asi úplně nutný, ale asi ano. Jo. Asi ano. Ale nevím, jestli to někdo zkoušel zatím. No. Možná jo. Jo. Ten mechanismus není úplně přesně prostudovaný, ale to, co se zjistilo, je, že když ten parathormon nepůsobí pořád, ale jenom občas, tak se spouští jiné geny. Jiné geny jsou vlastně regulovány. Jo? Čili je tam pravděpodobně jsou tam nějaké další smyčky zpětnovazebné v té buňce, které prostě způsobí, že jednou se aktivuje tahle sada genu a podruhé tahle. Ale ty detaily ještě nejsou prostudované. Tak. Tím dalším významným signální molekulou, která má něco společného s kostma, je další hormon, který něco dělá s vápníkem, s regulací vápníku, a to je kalcitonin. Mechanismus účinku kalcitonínu je poměrně jednoduchý. Kalcitonin má receptory na osteoklastech a inaktivuje, snižuje jejich funkci. Jo? Takže kalcitonin blokuje funkci nebo tlumí funkci osteoklastů a tím pádem snižuje odbourávání kosti. To je jeho účinek na kost, ale co je smyslem kalcitonin? Co kalcitonin má dělat? Když si zkusíte vzpomenout z loňska, když jsme si o kalcitonin... Snižovat kalcémii. Jo? Jakým způsobem kalcitonin sníží kalcémii, když jenom zabrání odbourávání kosti? V podstatě nijak, že jo? Jediné, co udělá, je, že se nebude ta kalcémie zvyšovat. Ale nemůže ji snížit tím, že zabrání odbourávání kosti. Fyziologická role kalcitonínu není dobře prozkoumaná. Neví se úplně přesně, k čemu kalcitonín vůbec jako máme. Vědci před nějakou dobou, 7 lety nebo tak nějak, udělali myši, které neměly kalcitonin, které vůbec neexprimovaly kalcitonin, a ty myši byly úplně normální. Jo? Neměly žádný defekt. Museli ale, nebo tak oni si říkali, no tak to je nějaký nesmysl, tak proč ten kalcitonin prostě máme, tak vymýšleli a zkusili ty myši dávat do nějakých jako situací, kde by třeba se ukázalo, co ten kalcitonin dělá. A jediná situace, kde kalcitonin se ukázalo, že je docela důležitý, je situace nedostatku vápníku. Jo, zní to nelogicky, ale je to tak. Když máme nedostatek vápníku, tak skrze parathormon a taky skrze kalcitriol, na který se za chvilku dostaneme, to tělo začne vypumpovávat vápník z kostí. A zdá se, že rolí kalcitonínu je fungovat jako brzda, která brání tomu, aby se toho vápníku vypumpovalo příliš mnoho z kostí. Jo? Takže zřejmě rolí kalcitonínu vůbec není nějaký snižování kalcémie,
ale je spíš to, aby zabránilo tělu prostě to přehnat skrze paratormono, skrze tady tyhle ty další signály, aby toho vápníku vypumpovali příliš moc z kostí. Takže to je dneska taková jako nejvíc asi přijímaná hypotéza toho, co kalcitonin vůbec dělá. Takže jeho mechanismus účinku je velmi jednoduchý, ale jeho smysl v tom organismu není úplně jasný. Ta poslední signální molekula, kterou jsem teda zmínil, je kalcitriol. Neboli vitamin D3, ta dvakrát hydroxylovaná varianta. Účinek kalcitriolu je především zase v trávicím traktu a v ledvinách, kde se zvyšuje absorpce, respektive resorpce vápníku. Nicméně kalcitriol taky působí na kosti a to jeho působení není úplně dobře prozkoumáno a není úplně jasné. Nicméně kalcitriol patrně při dostatku vápníku, když máme dost vápníku, tak kalcitriol zřejmě způsobuje růst kosti, nebo respektive udržuje tu její hmotu. Když máme naopak nedostatek vápníku, tak kalcitriol způsobuje odvádění vápníku z kosti, způsobuje odbourávání kosti. Je to zase něco, co je nový a co čemu nikdo úplně přesně nerozumí a jde to proti spousty tradovaných věcí, jak ten vitamin D teda nám jako umožní vlastně mít lepší kosti, tak ne za všech situací. Když máme dost vápníku, tak ano, ale když nemáme dost vápníku, tak brát další vitamin D nám naopak může tu kostní hmotu zhoršit. Tak, blížíme se ke konci a tak jako u svalů, vám ještě řeknu pár nějakých klinicko-biochemických markerů, který používáme na zjišťování toho, co se s tou kostí vlastně děje. A máme dvě skupiny markerů u kosti. Máme markery růstu kosti, nebo spíš novotvorby kosti. A potom samozřejmě máme markery odbourávání kosti. Klasickým a stále používaným markerem novotvorby kosti je enzym alkalická fosfatáza. Alkalická fosfatáza. Alkalická fosfatáza je enzym, který je přítomný všude možně. Budeme si říkat, no možná jsme si říkali loni, ale budeme si říkat o tom, že ALP je taky součástí jaterních testů, protože v játrech je taky alkalická fosfatáza. Je to všude možně. Tady u kosti nás zajímá specifický kostní izoenzym té alkalické fosfatázy, čili bone specific alkaline phosphatase. A je to enzym, který je uložený a produkovaný osteoblasty. Čili jeho zvýšení v krvi říká, že osteoblasty jsou aktivnější. Jo? Nemůžeme úplně přesně říct, co jako dělají a jestli opravdu staví tu kost, nebo co se tam děje, ale je to známka aktivace osteoblastů nebo většího množství osteoblastů. Čili používá se to jako proxy toho, že ta kost nějakým způsobem roste. Opět je celkem vtipné, že k čemu přesně ta alkalická fosfatáza je v těch osteoblastech, je neznámý. Nikdo neví, co ten enzym dělá vlastně. Jo. Takže, ale každopádně je to používáno jako marker a už je to používáno desetiletí a nějakým způsobem to docela dobře funguje. Dalším markerem novotvorby kosti jsou části kolagenu a jsou to takzvané kolagenní propeptidy, nebo prokolagenní propeptidy. Vy si vzpomenete, že syntéza kolagenu má spoustu různých kroků a spousta věcí se tam děje a na začátku vlastně při tvorbě tropokolagenu z prokolagenu je potřeba odstřihnout nějaké peptidy, které jsou jednak na tom N konci i na tom C konci. A tyhle ty odstřižené peptidy se dostávají do krve a my je můžeme měřit jako nějakou míru novosyntézy kolagenu. Jo? Zase to není úplně jistý, jestli ten nově syntetizovaný kolagen je jenom v kosti, jestli tam zůstane, nebo jestli je zase odbourán, to z toho nedokážeme poznat, ale dokážeme říct, že když je více těch propeptidů, tak to znamená, že se více syntetizuje kolagenu a za určitý okolností teda můžeme odhadnout, že to má možná něco společného s novotvorbou kosti. Tím posledním markerem novotvorby kosti, který chci zmínit, je protein, který se jmenuje osteokalcín. Vzpomene si někdo něco o osteokalcínu? Výborně, je to teda relativně malý protein, který ukládají osteoblasty do té extracelulární matrix a funguje jako vlastně nukleační centrum pro ukládání toho
toho hydroxyapatitu, to znamená naváže se na něho vápník. To, co je zajímavé o osteokalcínu, je tím, že váže vápník, nebo respektive to, aby mohl vázat vápník, tak potřebuje k tomu nějakou chemickou strukturu, která je docela častá u jiných typů proteinů, které taky vážou vápník. A potřebujeme k její syntéze nějaký vitamín. Výborně. K syntéze osteokalcínu, stejně jako k syntéze vitamin K dependentních koagulačních faktorů, potřebujeme vitamin K. Protože osteokalcín váže ten vápník pomocí téhleté modifikované aminokyseliny, což je gamma-karboxyglutamát, výborně. A k jeho syntéze potřebujeme právě vitamin K. Takže vitamin K není jenom na koagulaci, ale je taky pro zdraví kostí, protože bez vitaminu K nemůžeme syntetizovat osteokalcín. A tím pádem mineralizace kosti není dostatečně dobrá. Tak a zároveň je to tady marker novotvorby kosti, protože ho secernují osteoblasty a dávají ho do té matrix. Markerů odbourávání kosti je celá řada. Nejstarší z nich je hydroxyprolín. Proč to tak je? Při syntéze kolagenu, posttranslační modifikace hydroxylace prolínu. Když pak ten kolagen při odbourávání kosti rozštípeme na kousky, tak ten hydroxyprolín se dostane do krve, respektive do moči a tam ho můžeme změřit. Hydroxyprolín dneska už se prakticky nepoužívá jako marker, protože je naprosto nespecifický a když prostě sníte s velkým množstvím masa s kolagenem, tak se vám zvýší hydroxyprolín v moči, protože my nepoznáme, jestli je to z kosti, nebo jestli je to z potravy, nebo z čeho dalšího to je. Takže hydroxyprolín dneska už se příliš nepoužívá. To, co se používá, jsou kolagenní telopeptidy. Což jsou v podstatě kousky toho hotového kolagenu, který zase se rozštípe pomocí těch osteoklastů a je to uvolněno do krve a můžeme měřit ty telopeptidy jako míru odbourávání zase kolagenu. Ještě dva markery. Pak už končíme. Tyhle mají nejhorší názvy, jo? Ale je to pyridinolín, respektive deoxypyridinolín. Zní to hrozně, ale v podstatě už jste o nich slyšeli. Když si vzpomenete, při maturaci kolagenu pomocí lysyl oxidázy se propojují ty lysinové zbytky a vytváří takové ty crosslinky, takové ty příčné můstky v kolagenu. Vzpomenete si na to někdo, že se to děje? Možná. Když se spojí ty lysiny dohromady, tak oni vytvoří takové zvláštní struktury, které zůstanou potom. A když se ten kolagen rozbíjí, tak tyhle ty struktury jsou z toho uvolněny z toho kolagenu a zase se dostávají do krve. A jmenují se pyridinolín, respektive deoxypyridinolín. Deoxypyridinolín je poměrně hodně specifický pro kolagen 1, čili pro ten kostní kolagen, a proto slouží jako docela dobrý marker odbourávání kosti. Je mnohem přesnější než ty ostatní. Poslední marker odbourávání kosti je zase enzym. Předtím jsme měli alkalickou fosfatázu, teď máme kyselou fosfatázu. Kyselá fosfatáza je enzym, který vylučují ty osteoklasty do té kaverny, aby rozpouštěli tu matrix. A tahle ta kyselá fosfatáza, acidic phosphatase, se jmenuje tartrát rezistentní kyselá fosfatáza. Je to prostě název z historie, že to prostě kyselina vinná ji neinhibuje. Tak se jmenuje tartrát rezistentní kyselá fosfatáza. A je to celkem logický, protože to ten enzym těch osteoklastů, tak se takhle používá. To je vše. Máte nějaké dotazy? Ne. Tak, díky.